Tak pan Jiří Sekvent, trenér Jakuba Holuši, jak se, co to pro vás znamená, tenhle úspěch? No, je to obrovský úspěch teda, pro mě jako pro trenéra a hlavně teda pro Kubu, který si to opákl, který startoval už na mistrovství světa v halovém a byl na 800 metrů, byl taky stříbrný, ale tohoto si váží sám, bo on víc, protože je to delší trať, ano, a v obrovské konkurenci a porazil teda i světový rekordmena třeba Sulejmana na 1000 metrů a ten centrovis byl papírově jasný, ale bohužel dal se porazit, jo. Bylo to takticky tam trošičku zmrvený, což Kuba nedodržel. No. Vypadalo to zase obdobně, pomalý rozjezd a pak jeho mohutný finish. Počítali jste s tím takto před závodem? Víte, ono se těžko tady s tím dá počítat, protože nevíte, jak ten závod se rozběhne. Ano, je to mistrovství světa a taktika může být obou straná. Může to být pomalý, ano, taktizování a pak teda obrovský závěr. Však víte, i ten výsledný čas, nevím ani, kolik byl výsledný čas. Kolik byl ten výsledný čas? 3.42 nebo? 44, tak ten čas byl slabý tady na tuto úroveň, bylo to pomalý začátku takticky, ale pak teda jako jo, ten konec oni zvedli a ten Kuba to teda umí, ale bohužel zase tam byl to umístění takový, že byl, nemůže jim dovolit pomaly ani pít, jo, a stačilo být o 2 metry před tím závěrečným kolem, aby byl vpředu a ten závod byl jinak a mohl být korunovaný jako mistra světa. To se už nemusí opakovat, no. Sám Jakub říkal, že tam trošičku zaspal. Myslíte, že to třeba bylo i tím, že on tam byl docela dlouhou dobu zavřený v těch prvních kolech? Byl tam zavřený. Víte, bohužel, to je tak, tam pracují nervy. Vy mu řeknete nějakou taktiku, která ale vůbec nemusí platit, protože v tom závodě je to úplně nějak jinak pak, ano, jak se to rozběhne podobně, takže závodník si musí hlídat tempo, musí hlídat soupeře a musí si hlídat postavení u mantinelu, ano, a navíc ještě soupeře, aby na ně dokázal zareagovat, ano, a byl tam zavřený, ale myslím, že tam tu roli nehrálo, jo, ale byl tam trochu ten odstup, který zase byla toho škoda, no. Povězte, co se vám teďka honí hlavou, je to nějaké zadostiučinění, satisfakce? Je to nádhera, já se ještě neuvědomuji, jako, rozumíte, jo? Protože on je mistr Evropy, tak ono to je, a ještě vám řeknu na rovinu, ta hala, oni to tak jako neberou, jo? Letos bude olympiáda a všechny tady ty výsledky, i ten Kuba, i ten Pavel Maslák, ty lidi na to jako zapomenou, jo? Protože vždycky ta letní soutěž přehluší právě tady takovýme na té olympiádě, no ale je to strašně skvělý, jak pro trenéra, kdo si může povykládat, jo, že vychoval, jo, stříbrnýho, jo, na mistrovství světa a podobně, no, protože je to krásný zkrátka, ale zatím mi to ještě nějak nedochází, jo. Dá se na tomhle úspěchu stavět právě příprava k olympijským hrám? Určitě dá, protože je to motivace jak pro závodníka, tak pro trenéra, ano, a zavazuje to, strašně to zavazuje a nejenom ta veřejnost, ale i třeba ta trenérská běžecká jako skupina nebo ta sekce čeká, jo, že to bude postupovat a ono to tak zkrátka nejde nějak lineárně, ano. Například bude rozhodovat zdraví, pochopitelně forma, příprava, ale když to všechno klapne, tak on je schopen běžet možná kromě světových rekordmenů, jako opravdu na úrovni. On když má den, tak, jo, tak mu to sedne.